OK, takže čus čus vidí, já jsem Aržik a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát je to ze hry Brawl Stars, protože jeden člověk mi psal na Instagram, že mám natočit testování Brovara a protože ještě předtím mi napsal jeden člověk, že mám natočit Daryla, otestovat. Tak. Rovnou bych ho vyupgradil, ale když se kouknete na můj účet coinovej, tak zjistíte, že nějak moc nemůžu. No. Takže tentokrát Browera testujeme na úrovni 1, ale to nevadí. A jako první bych si ho otestoval samozřejmě jenom s showdownu. Já si jdu. To je tak slabé? Ne. Najednou bírá hodně, takže on je na blízko. OK. Počkat, já jsem nikoho nezabošel najednou skoro nabitou ultimátku. Vezmu starý power cube. Easy. Co dělá ta ultimátka? To nevím, ale zjistím. Až po někom půjde, taky zkusím využít, protože nechci úplně vejsnout a nevím, co dělá, takže. Pojď sem. Co? Já nikam odjel, pomoc! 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 Tady po mně se netřívá nějaká tureta. Proč jsem odjel, nebo to za použití ty ultimátky? Nedělá náhodou ta ultimátka to, že odjíždím? To nevím, ale nabíjí se sama, no. To si všimno. Pomoc! Umřeš. Jo, normálně s tou ultimátkou odjíždím, hustý. Tak teď jsem ho díky tomu zabil. Já opřejmě jsem kvůli tomu skoro umřel, no. Yes! První hra vyhraná, easy. Ten pokoj mě nechal, ale první hra vyhraná, yes. Zjistil jsem, že je na blízko, a znamená, že když půjdu k němu, tak ho zabiju. Easy. Nechal, proč neutíkal. No, ale to nevadí. Aspoň mám kill. A mě na blízko, no. Ale zároveň se s ním dá je zabít trošku na dálku. Tak jako by mavečku obírat. Dva životy! Huuu. Tak teď kdyby mi utekl ten Brawler. Já bych měl asi dát prase za chvilku, no. Ale ten Brawler vypadá dobře, jako líbí se mi ta jeho hratelnost. A jako vidíme, no. Nice, tohle byl hezký kill. Oh shit. Rakety po mně letí. Schovám se, dobiju si životy. Ahoj. To jsou roboti nebo co? To je strašně jednoduchý porazit. Ševi, to je taky na blízko, je docela silná. Jako. Ratatata. Yes! Zabil jsem jí. Boxíky mi v tom pomohly. A za to si jdu pro další. Hezky. Hop. Doufám, že na mě nikdo nevykoukne nějak hadácky. Tebe bych mohl zabít. OK, trošičku ke mně, jak tebe zabiju. Strašně se mi líbí, jak k ní můžete prostě přijet. Ale to ani netrvá nějak extra dlouho k ním přijet. Je to prostě rychlovka. No počkat, já vlastně hraju další hru showdownu. Až teď jsem si to uvědomil. To nevadí, když už tak ho vyhraju. Odjel, OK. Já jdu za ním. Kde jsi? Yes! Tak jo. Showdown máme zkušený. Vyhrál se nám 3 hry po sobě, takže si myslím, že na tom něco bude. Ale přeba mega fajn, nech se nabíjí sám.
To je ex, co má nabitého od mátka. Umři. Co když udělám jako jeden triček? Že si ten míč kopnu a to. Já ho radši kopnu do brány, jo, ale tak můžu potom někdy zkusit, že si kopnu míč před sebe a použiju ultimátku. Co udělal? Asi něco jako já prostě odjel. Nice! Hezky Brok. Hezky on. No je jako fakt dobrý, že vy ani nemusí nikoho hitnout, to už má skoro rutinu. To fakt cením jako na tom roverovi. Umři. Yes. Mrtvá. Umři, umři, umři. A jsou strašně slabí tyhle ty brouleři proti nám. To je strašně jednoduchá výhra, pane bože. Já můžu dělat ty kraviny tady. Nemáš šanci. No tak já mám na Derylovi damage, to znamená, že já budu snažit trošku zabít. Nice. Schovám se, nabiju si. Nabiju. Trošku se dohýbu. Zabiju. Takhle se dá mega dobře farmit quest damage na něm. Nice, vyhráli jsme, to bylo docela jednoduché, mít jenom 10% jako. Můj šroub, neber mi ho, já tě zabiju. Jsem tě říkal, tak mi vyhrál, jo, ale tak jsem tě hodně ubral. Tak. Tohle vezmu. Tenhle šroub vezmu, oni se mě bojí. Oni se mě všichni bojí, nebojte se. Já jsem mírumilovný. Všichni zabiju. Nebojte se mě, v pohodě. Já jsem mírumilovný člověk. Umři, umři. Yes. Vlastně ho říkat nemůžu. Ještě tady bude žlutý dolar a nikdo to video neuvidí. Yes, vyhráli jsme. To bylo fakt jednoduchý, no. Vypadá to, že tenhle ten zbrojára bude fakt rychle, jako. Já když se tak koukám tady nahoru, tak tady vidím, že tady mám nějaký odměny. Mám tady přesně 5 odměn. Fakt málo odměn, ale můžu to udělat tak, že abych, já si konečně chci něco otevřít, takže v tomhle videu vyberu těhle 5 odměn. A vyberu právě teď. 62 coinů. 12 krabů. Ne! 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 První box a něco, jestli to bude postava nebo cokoliv jinýho. Jako, tak něco to musí být bykat, no. Mám pocit, že nějaký gadget, co nemůžu získat. Ne! Ne, ne, ne! Lidi, my máme další postavu, jen tak máme prostě další postavu. Ne! Ne, tak to ne. To jsem fakt nečekal. Mytická postava, máme druhou mytickou postavu, jen tak z jednoho boxíku, my máme druhou mytickou postavu. Úplně jen tak. Nikdo neví, odkud se tady vzala, ale je tam prostě mytická postava. Já fakt nevím, jak se tam mohla objevit, když v minulém openingu. To bylo jedno z posledních, mám pocit, boxů, kdy jsem otevřel jednu mytickou postavu Max a najednou mám už druhou. Chápete to, že já mám dvě mytické postavy teď? Někdo má třeba pode mě 6000 pohárků a nemá vůbec nic. Já mám 2000 pohárků a mám dvě mytické postavy. To už mi nic padnout nemůže. Víte co? Těch 50 dáváme naši novou mytickou postavu. To už nemůže nic jiného padnout. Já ani nečekal, že nic padne. Čekal jsem, že si tady otevřeme toho Dynamika a bude to všechno. A my teď máme dvě postavy jenom za testovací video. Úplně jen tak, když říkám, no mohl bych zkusit otevřít tamty, protože jsem už dlouho neotvíral a chtěl bych mít nějaký ty coiny trošku. A úplně jen tak,
jen tak pousknutím prstu. Tak vezme si ještě ty coiny a Bravo Box. To je v tom Bravo Boxu už nic nepadne, to s váma sadím. Já nemám takový štěstí, já mám život fakt malý štěstí. 16 coinů, 4x čili, dobrý. 7x na ní, i ta epická posta nám to, na ní padl PowerPointy. Každopádně, ještě si zkoušíme Game Grab. Cože, taková ledová mapa hustý. To je hustý. To se mi třeba mega líbí, ta ledová mapa lidi. To je mega cool. Ta ledová mapa je úplně hustá. To jsem nečekal. Tak, zabít taky kouté. Tady obejdu hezky, seberu gem. Jdu asi pryč. Abych se revivoval, potom je můžu vypnout všechny. Jau! Ha, ono zabíjí přes zeď, to jsem to teď nevěděl. Ti pomůžu? Tak ne, tak už ti není pomoci. Mám 8, toho musím udržet, nesmím se nechat zabít. Schovám se, dojdu si rychle pro game, poslední. Ne, on mi ho ukradl. To je škoda. Bylo by dobrý, kdybych to. Teď umřel určitě. Takže pane, já se nesmím nechat zabít. Ne, on mi už ukradl další, yes, mám je. Tak. No jo, mě už nezabiješ. Já jsem vyhrál. Yes, easy. GG. Ten Brower vypadá, že je dobře ovládatelný. No co se mi líbí. A ten Brower se mi líbí, je dobrý. Můj názor je, že je prostě fajn. Je fajn, jako. Tak jo, to bylo sledu toho videa všechno. Já i tak natáčím 17 minut, úplně hustý. A tohle bude sledu toho videa všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr a takový. A já se vám budu učit a čus.